Dneska si dáme malý tip, jak vařit s batohem. Hlavní zásada je, batoh musí být ještě zelený. Přátelé, takový batoh má v sobě totiž ještě stále dost šťávy, ale zároveň už obsahuje tvrdé pecky. A nakonec malé doporučení. Než se s ním vydáte do světa, stavte se v PVZP pro cestovní pojištění. Právě teď s výjimečně prodyšnou slevou. Využijte slevu 25% na cestovní pojištění. Pojišťovna VZP. Chráníme to nejcennější. Pozor, nyní soutěž. Sjednejte si cestovní pojištění od PVZP a soutěžte o 6 zájezdů v celkové hodnotě 120 000 korun a další hodnotné ceny. Více informací na www.soutiezozajezd.cz.